jednu aktuální otázku ohledně výzvy Pirátů, kteří mluví o tom, že by chtěli usilovat o předčasné volby, chtějí oslovit všechny strany tady v poslanecké sněmovně, včetně vládního ANO, včetně ČSSD. Můžete na to prosím zareagovat? No, tak jestli mohu já, tak já chápu, že opozice dělá svoji práci. A pokud Piráti chtějí takovou tu výzvu, tak to také znamená, že jsou připraveni do voleb a převzít odpovědnost za tento stát. A my jsme tady pod palbou kritiky za každé slovo, za každé vyjádření, pokud ho dáme, a kritiky za to, že nějaké nedáme. Mě by zajímalo, kde byl Ivan Bartoš. Kde byl člověk, který chce být premiérem této země. Já jsem našel jeden tweet a nezaznamenal jsem nějakou horečnou aktivitu politickou, která by ukazovala, co my tady děláme špatně a co by oni dělali lépe. Pokud se někdo vládnou tomuto státu, tak by měl občanům také říci, jak to bude dělat jinak, než my dva, kteří jsme za posledních 10-15 dní toho moc nenaspali, a myslím, že ty výsledky máme. Děkuji. Premiére, můžete se k tomu vyjádřit? Je čas na předčasné volby podle vás, chtějí Piráti? Jestli ANO by bylo nakloněné předčasným volbám? To jsem nerozuměl. Mluvám se, jestli by hnutí ANO bylo nakloněné předčasným volbám, i vás chtějí Piráti oslovit k jednání? Nevím, já si nemám představit, jak tyto lidé chtějí řídit naši zemi. Děkujeme, na shledanou.